vás u dnešního videa, který nevím, jestli vůbec vyjde, protože snažila jsem se vyrobit make-up podle Annabelle. Je to ten horor teďka novej a je to prostě strašidelná panenka, jo. A tohle mělo být podle ní, já vám tady dám někde fotku. Víte, že to jako absolutně nemá s tím nic společného. Vypadám jak zmalovaná seniorka, trošku. No prostě vypadám strašně, takže se mi to vůbec nepovedlo, tak nevím, možná se do toho spíš zasmějete, protože co, jak jsem vypadala třeba během toho, tak fakt jako, já myslím, že to stojí za zasmátí, takže možná to zveřejním, uvidím. Tak jo, pokud chcete vidět tuhle hrůzu, tak můžete koukat dál. To vypadá jak paštíka, ale taková stejná vrstva. No, tak já to teda zkusím překrýt, ale nevím, jak to teda dopadne. Jestli je zajímavý, řekla bych. Ježiš, no možná to trochu půjde. Ježiš, ty vypadám jak nějaká stařena. Milé děti. Úplně to asi jako nezakraju, no. No a ona je taková celá špinavá. Takže já si vezmu tady nějaký hnědější stín. Houbičku a nevím, nějaký hnědej, to je jedno. A takhle různě to přejedu. Jsem špinavá. Teď jí nakreslím to její krásný obočí. Jenže to bude vypadat fakt blbě, protože to moje je pořád vidět. Jo, tak to je tady opravdu skvělé. No, tak tohle se asi nepovede, no. What the fuck? To mi nevyšlo, takže znova a přes svoje obočí. Už mě najde, ale takový divný obočí, jak má vůna. No, takže vypadám jako debil, no, tak to je jedno. Tak jo, jdeme dál. Jdeme konturovat, dejme tomu. Když se usměju, tak tady tohle. No, vypadá. Tohle se asi nepovede, no. Já jsem to obočí trošku obtáhla, no tak vypadám jako úplnej, jako... jo? Nechci být prostá, jako co vypadám. Trošku i tu spodní. Co to je? Co to je? A já si fakt připadám jak nějaká babička. Já vypadám jako stará babička. Proč? Proč? Co to je? Vážně, co to je? Toto je fakt strašný. Jdeme lepit třasy. Tohle je hodně komediální video, řekla bych. Ty řasy. Ty teda nalepím na vnější koutek oka. Už jenom hůlčička mi chybí. Fajn, řasy to úplně jako nejsou. Tak zatím můžeme dělat tvářenku. Co, jako horší už to, no možná bude, možná bude.
Tak, to jsem ještě zvýraznila, stejně vypadám jako úplnej, takže... Takže... No už jsem asi nikdy nevypadala. Jelikož je to panenka, ona se hodně leskne, jak je taková plastová. Tak jo, vlasy. Babi. Uděláme babičce hezký vlasy. To už je jedno, stejně to bude pravobě. No co, nemůže se mi vždycky všecko povíst. No a tohle je teda hotový a... No, takže takhle to určitě vypadat nemělo. No, prostě se mi to nepovedlo. A nemůže to být prostě vždycky dokonalý, že jo? Takže tohle je teda celý líčení podle Annabelle. A vyšlo z toho nějaká taková pofiderní zmalovaná babička. Takže mějte se krásně a příště už snad u nějakého lepšího videa. Ahoj!